Maxi, Maxime, někdo ti píše, nevím proč furt to tu, to musíš se podívat, kdo ti píše, to ti to furt píše jako, a furt to tu zvoní, myslím si, to je důležité. Co je? Už přijeď si pro mě. Co to je? Pejsek. Jaký pejsek? Jsem na adrese kostelečna Olhrizi. Fakt? 5-1-7-41 Rudé armády. Nás 59 už se nás svou novou rodinu moc těší. Cože, co to je znamená? My jedeme na vily? Jo. My jedeme pro píska? Jo. No nekecej. A jak se jmenuje písek? Milo? Jo. Milo, no tak jedeme na kostele, pak kostele za to ulici. No, to si nečekal, že? No tak stáváme, jedem. No, šup. Máš radost? Jo. A co říkáš na pejska, jak vypadá? Jo, dobrý. Chceš si vidět tvoji radost? Klidně aj na záchodě. Tak čau, kamoši, tak my jedeme pro pejska, že? Už jsme v autě. Máme přesně 6:30, tak jdeme vybrat ještě peníze a jedeme, že? Jo. Jedeme. Tak kamoši, peníze vybrané, jo. Vyčurané, vykakané? Jo. Dobré, tak můžeme, čeká nás 2,5 hodiny cesty, já, let's go. Tak už ho máme. Tak už ho máme, miminko, malinko. Jo, chci to vidět. Díval, tam spinka. Náš malý krásný Milo. Milo. No, on hajínka. Určitě uvidíte ještě, natočíme ho, jak budeme doma, jak mu budeme ukazovat bydlení a nové kamarády zvířecí, že? A tak, no. Takže zatím čauko. Čauko. Tak už jsme doma, Majlina je přežil cestu s náma, že no, měli jsme nějaké pauzičky na vyčurání, že na pití, ale moc je unavený, že povíšej. A teď je úplně spinka, no, je taky vyplašený, nový domeček, ještě musíme sehnat nějakou postýlku pro něho, no. Takže zítra potom to mu ukážeme všechno, dneska už necháme v klidu a zítra mu ukážeme nové kamarády tady. Dáme ho do akvárka, si zaplave s rybičkama, co? Ne? Jo, že? Dáme ho tady k ještěrce a želvičce, ať se seznámí. Co ne? No. Takže přežili jsme to všichni a vítej Milo doma. Bude legrace. No. Tak zatím ho tak ho necháme, je úplně hotový, bobížek, no. Tak jo, tak páček, slenáček. Čauko. Čauko.